Námořní objevy a mořeplavci Část 18. <kly> mořeplavci a objevitelé vždy přinášeli listu mnoho poznání o naší planetě. Největší rozvoj, jak jsem již několikrát zdůraznil, přinesl pozdní středověk a raný, raný novověk, kdy nejen nautika, ale i konstrukce lodí pokročila výrazně kupředu. Bylo by možné se domnívat, že v pokročilém novověku a v nedávné minulosti, a nyní mám na mysli 19. a 20. století, již nic nového objevit nelze. Že vše již bylo objeveno, popsáno a zmapováno. A přece se našla záležitost, která na své objevy a lidské poznání teprve čekala. Lidstvo se začalo podrobněji zabývat počasím. Vždyť živelné pohromy odedávna ničily celá města a připravili o život mnoho lidí. Jak pokročila věda, začala se zabývat i tímto fenoménem. A zjistilo se, že kuchyň, kde se vaří počasí, se nachází vysoko na severu v Arktidě. A tak začalo proskoumávání této oblasti, aby lidstvo bylo obeznámeno nejen s příčinami, ale i s eventuální obranou před řáděním živlů. Než se však dostanu ve svém povídání k této problematice, ještě se vrátím do středověku a k jednomu španělskému konkvistadorovi. Jmenoval se, a je velmi málo známý, Rodrigo de Bastidas. Popravdě řečeno, bytě zařazen do seznamu konkvistadorů, on tím pravým konkvistadorem typu Cortéze či Pizára nebyl. Byl v první řadě mořeplavcem, objevitelem, a teprve potom spíše kolonizátorem než dobyvatelem. Narodil se roku 1460 v Trianě ve Španělsku. Přesné datum narození není známo. Zemřel pak 28. června 1527 v Santiago de Cuba na Kubě. A jak se mi říkal, byl plavcem. Byl vyslán španělskou korunou, tedy královským dvorem a králem, na objevné plavby, aby mohlo Španělsko rozšířit své kolonie byl objevitelem severozápadního pobřeží Jižní Ameriky a byl také prvním Evropanem, který spatřil i v horkém létě po sněhem pokryté vrcholky horského masívu, který dnes nese jméno Sierra Nevada de Santa Marta. Rodrigo de Bastidas si vedl o svých plavbách velmi pečlivé zápisky a podle nich přistál, a pokusil se vystoupit na horský masív až do míst s věčným sněhem, ale pro neschůdnost terénu, jak uvedl, se mu to nepodařilo. V roku 1501 se Rodrigo de Bastidas vydal na expedici do Jižních moří. Ačkoliv i on byl zdatným navigátorem, přesto sebou vzal na polubu jednoho z tehdy nejlepších navigátorů Španělska a celé Evropy, Juana de la Cosu, o kterém jsem již hovořil. Navigátoři, ale peřečeno vynikající navigátoři, byli v té době vysoce ceněnou profesí. A tak není divu, že se Bastidas, že Bastidas uvítal, když dala Kosa s jeho výpravou souhlasil a vydal se s ním na plavbu. Při této plavbě objevil pobřeží dnešní Kolumbie a Venezuely, od poloostrova La Guajira do darianského zálivu, včetně řeky Magdaleny. Zastavme se na malou chvíli u darianského zálivu. Již jsem o něm hovořil v souvislosti s osudy e, nuněse de Balboji. Darienský záliv a oblast nazvaná podle něho je široký mořský záliv v jihozápadním cípu Karibského moře při pobřeží Panamy a Kolumbie. Na jihu přechází do menšího zálivu Urabá, o kterém již také byla řeč, a do něj se vlevá řeka Atrato. <těk> Vraťme se však k plavbě Rodrigo de Bastirase. <těk> Ten proplul podelího amerického pobřeží úsek asi tisíc kilometrů, čímž dovršil objevený Karibského pobřeží nového kontinentu. A jen pro připomenutí, navigátor Juan de la Cosa byl vůbec prvním, kdo tvrdil, že nový svět, jak byly všechny části Ameriky tehdy nazývané, je úplně nový a velký kontinent, ale že to je jeden kontinent. Tehdy se mu vysmívali, ale ukázalo se, že měl naprostou pravdu. Rodrigo de Bastidas se po této objevné plavbě vrátil zpět do Španělska, kde podal přesné informace i se sdělením, že objevil místo vhodné pro další kolonizaci Španělska a byl proto vyslán, aby tam založil novou španělskou kolonii. Vypravil se tam ve něko, flotile několika lodí, na, které, na kterých byli samozřejmě i noví osadníci této kolonie a v roce 1515 založil novou kolonii Španělska, přičemž byl pověřen jí vést. V roce 1519 se však kolonisté vzbouřili proti jeho vládě, ale jemu se podařilo spouru i za pomoci vojáků potlačit. Nepočínal si však příliš v rukavičkách a tím získal špatnou pověst. Poté byl pověřen, aby založil, spíše pozvedl již stávající kolonii na dnešní Kubě. Ale i tam došlo k bojům. Nikoli však se španělskými osadníky, nejbrž s domorodci, kteří se nechtěli smířit s porobením a útlakem kolonistů. A při jednom potlačování spoury domorodců byl Rodrigo de Bastidas v roce 1526 těžce zraněn a na následky bodných ran pak v hlavním městě této španělské kolonie zemřel. Bylo mu 67 let a po celý svůj dospělý život trávil čas na mořích a při kolonizační činnosti. Nikdy se v zápisech o tomto objeviteli a kolonizátorovi neobjevilo, že by byl podobně chamtivý a krutý, jako byli Cortés a Pizarro. Ale přesto byl do, u, u domorodých obyvatel nenáviděný, protože představoval útlak a porobu španělského království. A nyní se opět přenesu v čase, a to do pozdějších let. Vracím se tím na počátek dnešního povídání o výzkumu Arktidy. Jedním z nejvýznamnějších polárních vědců a badatelů byl bezesporu ruský, později sovětský polární badatel, geograf a oceánograf, kontraadmirál námořnictva Sovětského svazu, dvojnásobný hrdina Sovětského svazu, Ivan Dmitrievič Papanin. Ten se narodil 26. listopadu 1894 v Sevastopolu, a zemřel 30. ledna 1986 v Moskvě. Narodil se tedy na dnes tolik mediálně propíraném Krymu, do rodiny námořníka a také v Sevastovu, Sevastopolu prožil dětství a mládí. Po základní škole jej otec poslal do učení na soustružníka. Tehdy to bylo velmi prestižní a potřebné povolání. V roce 1914 byl povolán do vojenské služby ještě carského Ruska jako námořník černouské flotily. Již tehdy byly ná, náznaky, náznaky, boje proti carismu a pak následovaly velké boje a občanská válka a velká říjnová revoluce. A papenice přidal na stanu bolševíků a později po skončení první světové války a po sovětské revoluci v roce 1917 Bojoval v letech 1918 až 1920 v občanské válce na Krymu a na Ukrajině. Za aktivní a velmi statečnou činnost v týlu vrangelových vojsk získal své první vysoké vyznamenání jeho praporu. Jako velmi uvědomělý a aktivní člen komunistické strany byl právě stranou pověřen, aby pracoval jako příslušník tajné policie Čeka. Pak následovala papaninová vojensko-politická kariéra. V roce 1921 byl převelen do Charkova jako vojenský velitel ukrajinského ústředního výkonného výboru, poté od července 1921 do března 1922 pracoval jako tajemník Revoluční vojenské rady černomorské flotily. V roce 1922 byl přiložen do Moskvy, nejprve jako komisař ekonomického oddělení Lidového komisariátu pošt a telegrafů. Následně v letech 1923 až 1925 studoval na vyšších kurzech komunikace a poté byl vyslán na sever do Jakutska jako zástupce vedoucího expedice pro výstavbu rozhlasové stanice v Tomotu. A právě tam získal první zkušenosti a s Arktidou. A v klimaticky drsných a extrémních podmínkách začala nová a nejvýznamnější část jeho života, spojená právě s polárními výzkumy. V roce 1923 byl papanin pověřen zřídit speciální poštu a řídit tu poštu na ledoborci Maligin, který zajišťoval spojení na Severní mořské cestě do země Františka Josefa. Byl jmenován vedoucím stanice v Tichém zálivu na Húkerově ostrově, což je jeden z ostrovů souostroví země Františka Josefa v severním ledovém oceánu. Ten ostrov byl pojmenován po britském přírodověci Josefu D. Húkerovi, který se v roce 1839 zúčastnil Rosovy expedice do Antarktidy, ale pojmenován byl po něm ostrov ležící na opačné do ledové straně země koule. Tato stanice zde byla zřízena v souvislosti s plánovanými výzkumy v rámci druhého mezinárodního polárního roku, který pořádala světová organizace. A právě tam, na tomto ostrově Papanin, i se svou manželkou, poprvé v Antarktidě přezimoval. Mimochodem jeho manželka Galina se stala jednou z prvních žen pracujících v Antarktidě, pokud ne vůbec první, neboť byla též větkyní. Stanice, které papanin velel, byla velmi úspěšná a proto byl pověřen vybudovat a vést další vědeckou stanici v Arktidě na Čeljuskinově misu na poloosově Tarmy, Tajmir. I tam jej doprovázela manželka Galina. V tu dobu jiný, velmi významný polárník a badatel Otto Schmidt přišel s velmi neobvyklým, zajímavým, ale i nebezpečným návrhem. A to vybudovat pohyblivou vědeckou základnu na ledové kře, která driftuje oceánem. Tato expedice, byla to výzkumná stanice s názvem Severní pol 1, tak na ní strávil její velitel Ivan Papanin spolu se třemi kolegy téměř rok a ledová král za tu dobu urazila téměř 2500 kilometrů. Tuto naprosto ojedinělou expedici sledoval pečlivě nejen Sovětský svaz, ale i celý svět a především celý vědecký svět. Do té doby trávili život na plovoucích krách v, Antarkti v Arktidě, Arktidě pouze trosečníci. Jejich jedinou starostí bylo přežít a čekat na záchranu. Na této mimořádné expedici byli na vědci a polárníci dobrovolně a po celou dobu usilovně vědecky pracovali. Prováděli geografické a geologické výzkumy, Zkoumali život v této oblasti, vedly velmi pečlivé záznamy meteorologické a astronomické. Velmi často prováděli i měření hloubky oceánu. Kra původně na severním pólu se nacházela, se během této doby po morských proudech pohybovala na jich až k 75. stupni severní šířky a neustále se zmenšovala a praskala. Ještě jsem zapomněl říct, že na tu kru byl Papanin se svými kolegy vysazen letecky a ta kra byla přímo na severním pólu. V únoru roku 1938 kra již měla plochu přibližně jenom 50 x 30 metrů a bylo rozhodnuto o ukončení expedice. Jelikož v té době byl Sovětský svaz velmocí v oblasti nejsilnějších a nejmenší, nejlepších ledoborců na světě, Ostatně je tomu tak dodnes a ještě ve větší míře nežli tehdy, bylo rozhodnuto, že pro polárníky připluje přes ledová pole ledoborec. Ten se za expedicí probyl ledem až ke břehům Grónska a expedici i se všemi vědeckými přístroji a záznamy vzal na palubu. Výsledky této expedice byly neobyčejně bohaté. Byly zjištěny značné hloubkové rozdíly v jednotlivých částech Severního ledového oceánu obohatili se znalosti v oblasti hydrobiologické, meteorologické, geofiky, geofizikální a především se do té doby poprvé objevily meteorologické jevy v Arktidě a v severním ledovém oceánu, které byly proskoumány. Papanin a jeho druhové za ohromný přínos světové vědě získali tituly doktorů geografických věd, byli přijati jako čestní členové velmi přes prestižní všesvazové geografické společnosti a vláda Sovětského svazu jim udělala, udělila vyznamenání hrdina Sovětského svazu a Papanin dostal i Leninův řád. A není se co divit. Papanin a jeho druhové byli prvními lidmi na planetě, kteří dlouhodobě žili na ledové kře u severního pólu a driftovali s ní oceánem za účelem vědeckého bádání. Od jeho doby se pro podobné polární badatele vžil termín Papaninci. Po této fantastické akci se stal Papanin vedoucím různých vědeckých institucí. Bylo jich hodně, jenomže s mořeplavou již neměli mnoho společného, takže se o nich zmiňovat nebudu. Ale ještě se musím zmínit o další události, na které se Ivan Papanin podílel a získal za ní další ocenění. Bylo to v případě záchrany posádky na ledoborci Sedov. A dovolte mi nyní, abych udělal odbočku k této akci, neboť se velmi úzce dotýká i našeho svobodného rádia. Konkrétně četby na pokračování. V roce 1938 byl vyslán ledoborec Sedov na vědeckou expedici do Arktidy. Toho roku však nastaly velmi nepříznivé ledové podmínky. Sedov zamrzl v ledu, a jen, ne, jen obrovským úsilím posádky a především kapitána Konstantina Badigina nebyl rozrcen ledem, nýbr se stal driftující vědeckou laboratoří. Ledoborec Sedov driftoval zamrzlý v ledu neuvěřitelných 812 dní, než byl v lednu roku 1940, a to již probíhala válka, i když zatím ještě ne proti Sovětskému svazu, v oblasti mezi Gronskem a Špicge, špicberky, kde se nacházel v lednu roku 1940 a právě tam se ledovorec Sedov dokázal z ledu vyprostit sám a vrátit se do materského přístavu. Ivan Papanin byl velmi významnou osobností, podílející se na tom, že ledoborec nebyl ledem rozdrze, rozdrcen. On totiž předával rádiem kapitánu Badiginovi informace o chování ledu, tak jak je vypozoroval při své expedici, navrhl v jedné chvíli použít i tráviny, což se nakonec ukázalo jako jediný způsob ochrany lodi před rozdrcením, kdy se na ní z obou stran valily obrovské ledové hory. A nyní ona souvislost s naším rádiem. Kapitán ledoborce Sedov byl, jaký jsem říkal, Konstantin Badigin. A ten se po konci své námořnické profesionální kariéry stal velmi uznávaným spisovatelem a napsal mimo jiné i knihu Dobyvatelé ledových moří. Ti, kdož posloucháte naše nedělní čtení na pokračování, si jistě na tuto knihu, kterou jsem nedávno dočetl, pamatujete. A autorem je právě kapitán ledoborce Sedov. Tak to je ona souvislost našeho rádia a tohoto kapitána eh, Konstantina Badegina. A ještě jednu informaci o Badeginovi bych zde rád prezentoval. V době Velké vlastenecké války byl Konstantin Badegin v letech 1941 až 1943 veditelem sovětských válečných ledoborců působících Bílem moři a v letech 1943 až 1945 byl kapitánem velké námořní motorové lodi v Tichém oceánu, která pravidelně zásobovala americkou pomocí Sovětskému svazu při cestách ze Sietlu do Vladivostoku. Po dobu této služby bylo několikrát cílem útoku německých ponorek a letadel ale mistrovským vedením kapitána Banigina ze všech nástrah unikla, tedy jak torpédům, tak leteckým pumám. Po konci války odešel do výslužby, ale vystudoval Lomonosovu univerzitu, získal doktorát a titul kandidáta věd v oboru geografie a poté se již věnoval psaní knih, které si velmi rychle získali věhlas, takže se stal předsedou Komise pro námořní uměleckou literaturu Svazu spisovatelů Sovětského svazu. A právě jednu z jeho pěkných knih jsem v našem rádiu četl. Jak ještě zopakuju, jmenovalo se to Dobyvatelé ledových moří. Ale nyní ještě naskok zpátky k Papaninovi. Tomu byl udělen za pomoc při záchraně ledoborec Sedov druhý titul Hrdina Sovětského svazu. Během války měl na starosti přístav Archangelsk a vedl si tak skvěle, že mu byla udělena hodnost kontradmirála. Po válce se několik let léčil s anginou Pectoris, tedy se srdcem. Vyléčil se, anebo spíše se mu natolik nemoc uklidnila, že mohl vykonávat další funkce, především v oblasti námořnictví. A byl to také on, tedy Ivan Papanin, kdo inicioval úřady k postavení výzkumného námořního plavidla Vítěz, které se dlouho věnovalo morským výzkumům v Tichém a Indickém oceánu. Byl také jmenován ředitelem několika organizací a v roce 1951 přezal funkci vedoucího ředitele biologické stanice Borok na horním toku Volhy, která byla roku 1956 modernizována na biologický ústav nádrží. Tento institut pod Papaninovým vedením se pak stal předním výzkumným centrem pro sladkovodní biologii v sovětském svazu a hrál velmi důležitou roli v ochraně životního prostředí. Mezitím několik období současně působil v sovětském politběru. Jeho vědecká práce byla náležitě oceněná. Kromě dvou titulů hrdiny Sovětského svazu, jak už jsem říkal, první obdržel za svou činnost na stanici Severní pól 1 v roce 1937 a druhý titul získal v roce 1940, kvůli to, po, tomu plnodoborství sedovou, tak získal též mnoho dalších státních vyznamenání. Stal se čestným občanem v mnoha měst svazu a jeho jméno nese u mis na poloostrově Tajmir, hlubiná hora v tichém oceánu a Nunatak v pohoří neje v Enderbyho zemi na Antarktidě. Ještě musím vysvětlit, co to je vlastně ten Nunatak. Je to označení pro skalnatý vrchol hory Vystupující z pevdinského antarktického ledovce. Ale nejenom tam, nuna taky jsou například vidět v Grónsku, na Špizberkách a v již ve zmiňované Antarktidě. Po Ivanu Dmitrijevičovi Papaninovi bylo pojmenováno výzkumné plavidlo postavené v roce 1986, a to je součástí bajkalské výzkumné flotily Ruské akademie věd, a dále byl po něm pojmenován bojový ledoborec, Spuštěný na moře v roce 2019. Je to první bojový ledoborec postavený v nové třídě Papanin. Ivan Dmitrijevič Papanin byl též autorem několika knih. Například velice čtená byla jeho kniha popisující život na polární stanici Severní pól 1 s názvem Život na kře. A je mi velmi líto, že se mi nepodařilo tuto knihu sehnat, i když jsem o ní hodně usiloval. A dále pak psal beletry, jako Na a několik dalších knih. Ivan Dmitrievič Papanin zemřel 30. ledna 1986 a byl pohřen v Moskvě na Novoděvičním žbitově, kam se pozbývají významné osobnosti Ruské federace. Při povídání o skvělém polárním badateli Papaninovi zaznělo jméno Oto Šmit. I on byl velice významným námořním badatelem a tak se na něj také podívám podrobněji. Byl původem Bělorus a byl skutečně velice nadaným člověkem se širokým záběrem odborných znalostí. On totiž byl matematik, astronom, geofyzik, ale také filozof, jazykovědec, encyklopedista a hlavně polárník. Především na něho platí rčení renesanční osobnost, jak se označovali lidé z renesance, kteří měli velmi široké spektrum znalostí. Oto se narodil 30. září 1891 v Mogilevu a zemřel 7. září 1956 v Moskvě ve věku 64 let. Byl několika sovětským polárním expedicím, například výpravě do země Františka Josefa. Ta proběhla v letech 1929 až 30, nebo ve významné expedici nazvané Sever. V matematice se věnoval abstraktní teorii grup kterou aplikoval v topologii a v teoretické fyzice. Zavýval se ale také kosmologií a sformuloval tehdy zcela novou teorii vzniku sluneční soustavy. Narodil se na území dnešního Běloruska, ale tehdy to bylo ruské impérium, carské ruské impérium do německo-lotyšské rodiny. Se skvělými výsledky vystudoval gymnázium i matematiku na univerzitě v Kijevě, kde poté působil až do Velké říjnové revoluce jako profesor. Patřil mezi hlavní tvůrce sovětské vědy a stal se docentem. V roce 1920 byl jmenován profesorem v Moskevské univerzity a v letech 1924 až 1941 byl hlavním redaktorem Velké sovětské encyklopedie. V roce 1927 byl pozván na univerzitu v Göttingenu, kde se stal hlavní a velmi slavnou vědeckou osobností za práci pojednávanou o té teorii grup. V roce 1928 se zúčastnil první sovětsko-německé expedice, Organizované Akademii věd Sovětského svazu, jejímž cílem bylo proskoumat nejvyšší vrcholy západní části pohoří Pamír. V roce 1929 založil katedru vyšší algebry fyzikálně matematické fakulty Moskevské univerzity, kterou pak vedl až do roku 1949. Nyní se však ale budu věnovat jeho badatelské činnosti. V roce 1937 inicioval Otto Schmidt leteckou expedici do Arktidy, no, nazvanou Sever. Trvala od 22. března do 25. července roku 1937. Byla to v historii výzkumu Arktidy první expedice, při níž čtyři velká dopravní letadla typu TB3, ruská letadla, dopravila na arktickou ledovou kru čtyři výzkumníky již zmiňované Papaninové expedice. Severní pol 1 se to jmenovalo. Přičemž na kru dopravila tato letadla i více než 10 tu nákladu. A velitelem této letecké expedici byl právě Otto Schmidt. Tak celá ta expedice, jak už jsem říkal, byla jeho, jeho výmyslem. On na to přišel. V letech 19. Jo, a ještě o tom. On u, velmi usiloval o tom, aby byl součástí té expedice Severní pol 1, ale protože byl významným vědcem, tak mu to nedovolilo tenkrát vedení Sovětského svazu, aby náhodou nepřišel o život a to velení té expedice potom věnovalo Ivanu Papaninovi. V letech 1930 až 1934 pak Schmidt vedl arktické expedice na parnicích Sedov, Sibiriakov a Čeliuskin jsem říkala na bázi ledoborného parníku Sedov. Ledoborec Sibiriakov svou misi pod vedením Šmita dokončil bez problému. Za to další ledoborný parník, tedy nikoli ledoborec, ale ledoborný parník Čeljuskin, byl rozdrcen ledem. Taky jsem už o tom e, se zmínil, ale podívejme se na osudy tohoto parníku v souvislosti s profesorem Šmitem. Byl to parník zpevněný pro cesty arktickým ledem, říkalo se jim ledoborné parníky, tedy Znova to opakuju, nebyl to v pravém slova smyslu nedoborec. A proč tehdy vláda vyslala na proskoumání severní mořské cesty pouze ledoborný parník a nikoliv ledoborec, i když je měla k dispozici? No, jednoduchý důvod. Účelem této plavby bylo zjistit, zda lze proplouvat touto cestou z Murmansku do Vladivostoku v jedné sezóně i jinou lodí nežli speciálním ledoborcem a vedoucím této expedice byl právě Otto Julievič Schmidt. Ale kapitánem lodi byl Vladimír Ivanovič Voronin. Na palubě bylo celkem 111 členů posádky. Čeljuskin vyplul 2. srpna 1933 z Murmansku. Velkou část cesty proplul dobře, ale v září uvídl v ledových polích a pak již jen bezmocně driftoval zamrzlý v ledu. Potom 13. února 1934 přišel obrovský nápor ledu a tomu již celý neodolal. Byl rozdrcen ledem u ostrova Koljučin v Čukotském moři a tam se také potopil. Celé posádce se podařilo uniknout z potápějící se lodě na kry a zachránila i nezbytnou výbavu, včetně vysílačky, kterou si zavolali o pomoc potom upravili pracně na kře přistávací dráhu a do konce dubna byli všichni zachráněni letadly. Podrobněji jsem o tragédii Čeljuskina již hovořil tak dnes jen připomenu, že Čeliuskinu se podařilo doplout až k okraji Beringova průlivu a proto byla expedice považována za úspěšnou. Následovaly další expedice a v roce 1935 již byla tato cesta oficiálně využívaná i pro obchodní účely. Když v roce 1936 hrozil vojenský konflikt s Japonskem, proplula touto cestou celá ruská baltská flotila. Vrak Čeljuskina byl objeven v září roku 2006 v hloubce 50 metrů nedaleko misu Srdce Kameň. Mezi zachráněnými z této expedice Čeljuskin byl i vedoucí expedice Otto Schmidt, který ovšem na kře těžce onemocněl a musel být letecky převezen do nemocnice v Noum na Aljašce. Nicméně se uzdravil a pokračoval v práci. V letech 1932 až 1938 byl právě Oto Schmidt náčelníkem hlavní zprávy Severní mořské cesty. Poté se již, ale říci, že i v důsledku onoho onemocnění, Žádné severské expedice nezúčastnil a věnoval se pouze vědecké práci. Byl třikrát ženatý a měl tři syny. Zemřel 7. září 1956 do Moskvě a je pochován, podobně jako papanin a další významné osobnosti na novoděvíčím hřbitově. Jeho jménem je pojmenováno několik ostrovů a poloostrov jak na severní, tak i na jižní polární straně a jeho jménem je pojmenován i jeden asteroid. Je po něm pojmenováno i mnoho ulic v ruských městech a od roku 1995 uděluje Institut fyziky země ruské Akademie věd cenu Otto Schmidta za výzkum významný základní výzkum v Arktidě. A když už jsem na severu v té Arktidě, musím se opět vrátit čase a podívat se na jednoho výzkumníka, jehož jménem je pojmenováno hned několik zejměpisných pojmů. Vracím se teď do 16. století. Tehdy se teď v roce 1584, přesnější datum opět není známo, v Londýně narodil William Beffin. Zemřel pak 23. ledna 1622 v Hormuzu. Byl to anglický mořeplavec a objevitel. Tak popravdě řečeno, ono se ani přesně neví, zdali se skutečně narodil v Londýně. Jen to badatelé odhadují z různých známých indicí. A stejně nejisté jsou údaje i o jeho rodině. S největší pravděpodobností, tak se alespoň předpokládá, se narodil v chudé rodině, ale svým nadáním, pílí a vytrvalostí se vypracoval a postoupil ve společenském žebříčku nahoru. Poprvé jsou o něm písemné zmínky z roku 1612. To se tehdy vypravil, pravděpodobně ve svých 28 letech na svou první výpravu. A přihadilo se to tak, že se dánský král Kristián IV. rozhodl proskoumat a posléze si podmanit Grónsko. Zároveň měla expedice, kterou vedl kapitán, také angličan, jménem James Hall, hledat severozápadní průjezd. Výprava tehdy nedopadla dobře. Posádka po přistání na západním pobřeží Gronska byla napadena místními obyvateli, došlo k boji a kapitán Hall byl při něm zabit spolu s několika dalšími námořníky. Zbytek posádky raději odplul a výprava tak skončila velikým neúspěchem. William Beffin pak zřejmě sloužil nějakou dobu jako verlibář v moskevské společnosti na moři v okolí Špitsberg. Bylo o něm několik zmínek v dochovaných lodních dennicích. Zároveň velmi usilovně studoval navigaci, neboť je o něm zmínka, že byl přijat jako navigátor na loď Discovery, která plula podél západního a severního pobřeží Grónska, přičemž objevila důležitý průliv mezi Grónskem a Kanadou. A jelikož tam tudy zavedl loď právě navigátor Befin, je po něm tento průliv pojmenován, stejně jako Velký ostrov. Mimochodem dnešní Befinův ostrov je pátým největším ostrovem na světě a to se příliš neví. Tento ostrov tehdy své mě, jméno měl. Dlouho předtím jej znali kanašní eskimáci a říkali mu Kwik kvikik tálu. Ovšem, dnes se jim tak říkat nesmí, že prý je to neuctivé a diskriminující. A tak se musí říkat na místo eskimák inuita. Další naprostý nesmysl dnešního bláznivého světa. Stejně tak staří norové, těm se taky Těm se tak zatím říkat smí. Tento ostrov znali pod názvem Helalund. Ale protože tam loď s navigátorem Befinem přistála a Befin jej podrobně popsal a zanesl do map, včetně naprosto přesné polohy, nese nyní jeho jméno a domnívám se, že naprosto zaslouženě. Ačkoliv nebyl kapitánem, přesto se loď řídila jeho pokyny a dostala se po 300 mílích mnohem dál na sever, než jeho předchůdce John Davis. V podstatě se loď pod vedením Befina dostala až na 77. stupeň 45. minutu severní šířky a tento rekord pak nebyl překonán dalších 236 roků. Byl to úctyhodný výkon, nemyslíte? V dalších letech Befin opět vyrazil na moře. Po roce stráveném na moři objevil velkolepé série úžin, které vybíhají z nynějšího Befinova ostrova, ale přitom hledali zmiňovaný severozápadní průjezd, aby se zkrátila cesta do Indie. My víme, že neuspěl. Vrátil se na sever ještě několikrát s tímto úkolem, ale nikdy neuspěl, a tak byl ze státních služeb vyhozen. Proto zál zavděk službou v britské východoindické společnosti, pod jejíž vlajkou vykonal plavbu do Surat, což bylo významné indické obchodní středisko. Ale nebyl by to Befin, který by byl ve své podstatě bytostním objevitelem, aby i při této obchodní plavbě neprováděl výzkumy a průzkumy. Od této společnosti se mu poté dostalo velkého ocenění za podklady o Rudém moři a o Perském zálivu. Jenomže potom vypukl konflikt britsko-persko-portugalský a Beffin byl vyslán jako kapitán lodi přímo doprostřed tohoto konfliktu se zásobami všeho druhu, tedy včetně zbraní. Měl přistát na ostrově Kešm, přístavním městě stejného města v Hormuzském průlivu. A právě tady jej dostihl jeho osud. Jeho loď byla ostřelována, on sám byl přitom na můstku těžce zraněn a na následky tohoto zranění pak 23. ledna 1622 ve věku 37 nebo 38 let zemřel. Vede důležitosti jeho geografických objevů historie připomíná správnost a přesnost jeho četných vědeckých pozorování, včetně velmi přesného učení zeměpisné délky na moři měsíčním pozorováním. A na závěr povídání o Williamu Befinovi jen připomenu, že jeho jméno dnes nese nejen zmiňovaný velký ostrov, ale existuje i Befinovo moře, Befinův záliv a dokonce Befinova pánev. A co je nejkurioznější, dnes existuje i jedna vzácná odrůda růže, jež nese také jeho jméno. Ale proč se jmenuje ta růže právně po něm, tedy Befinova růže, tak to nevím. A nepodařilo se mi to zjistit. Asi měl růže rád, nevím. Po celou dobu trvání tohoto cyklu jsem nikdy nehovořil, vážení přátelé, o našich českých mořeplavcích. Je to logické, nemáme moře, tudíž ani mořeplavce. Rád bych se ale zmínil o dvou českých jménech, která přece jenom měla něco společného s mořem a objevitelstvím či vědeckým bádáním. A myslím si, že bude, bude tady řeč o třech češích. Jedno jméno v tomto cyklu již padlo, byl to František Běhounek účastník výpravy v Zucholodě Itália generála Umberta Nobileho na Severní pól. Dnes se na tohoto vědce podívám podrobněji. František Běhounek se narodil 27. října 1889 v Holešovicích, ale dnes je toto místo již součástí městské čtvrti Bubny. Zemřel pak 1. ledna 17, eh, 1973 v Karlových Varech. Byl českým fyzikem, akademikem, profesorem a spisovatelem. Mimo svou knihu o z vzducholodě Itália, psal odbornou literaturu, ale i knihy pro mládež a syfy. Po studiu, po studiu nejdříve gymnázia, poté Karlovy univerzity, získal v roce 1922 doktorát přírodních věd. Po absolvování Pražské univerzity pokračoval ve studiu na pařížské Sorboně, a díky dvouletému stipendiu studoval rovněž radiologii a to přímo pod vedením Marie Kyrý Sklodovské. Po návratu do Československa se intenzivně vědoval právě radiologii a na přímluvu Marie Kyrý Sklodovské byl pozván Roaldem Amundzenem k výpravě vzducholodi Norge k severnímu pólu. Jenomže posádka musela být redukovaná kvůli váze, a tak zatímco jeho přístroje letěly umístěné v Norge, sám běhounek musel provádět výzkumy na zemi na Špicberkách. A proč ho tam Amundsen nechtěl? On totiž běhounek byl velmi velký muž vážící přes 100 kg. A malý a drobný Amunzen neměl rád velké hmotné lidi. A tak sice jeho přístroje tam poslal, ale on ty, ty výzkumy dělal na těch spisberkách. Roku 1928, již jako evropský uznávaný specialista na kosmické záření, se stal vědeckým členem posádky vzducholodí Itália pod velením generála Umberta Nobileho. S touto vzducholodí jako první Čech v historii přeletěl v severní pól. A jak již víme, při návratu vzducholodí Itálie havarovala a na ledové křese ocitla většina posádky. Strojníci, kteří v době náradu, nárazu gondoly na led, byli na svých místech u motorů na lávkách, měli pak jen několik ne na to, aby se rozhodli buď se za ostatními na led, nebo zůstat ve vzduchu Na led skočil pouze jeden z mechaniků. Ostatní zůstali a už je nikdy nikdo nespatřil. Neví se, zdali zahynuli, když vzducholod spadla, nebo pak na ledovém oceánu. Neví se vůbec nic o nich. František během katastrofu přežil ve zdraví a dočkal se záchrany sovětským ledoborcem Krasinem, který se prolámal silným ledem až k trosečníkům. Běhonek později vše popsal ve své skvělé knize Trosečníci na křeledové. Pod tímto názvem kniha vyšla v roce 1928, později za socialismu byla opět vydána, ale pod názvem Trosečníci polárního moře. To proto, že stejným se, se stejným názvem vyšla kniha jedno z italských zachráněných, to sešníci na členové na, na tak proto, aby se oba tituly nepletly. Poté se Běhounek dále vědoval vědecké práci se zaměřením na radiologii a od roku 1951 vedl onkologický ústav a 1. března 1954 získal profesoru na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy. Zároveň byl v této době expertem ministerstva zahraničí v UNESCO pro výzkum atomového záření. Jeho obsáhlé dílo čítá více než 65 knih růzrodných žánrů, od dobrodružných knih přes beletry po vědecké publikace. Zároveň byl autorem stovek odborných článků ve vědeckých časopisech u nás i ve světě. V plné práci pak neočekávaně zemřel v Karlových Varech 1. ledna 1973 ve věku 74 let. Byl oceněn celou řadou vyznamenání a je po něm pojmenována jedna planetka, která se nyní jmenuje 3278 Běhounek. A já se nyní dostávám v tomto výčtu osobností spojených s mořem a objevy, ale i vědeckou prací, ke druhému českému jménu, které je spjato s mořem a je celosvětově významné. Podívám se na vědce a polárníka Stanislava Bártla. Stanislav Bártl se narodil 13. prosince 1927 v Praze a tamtež i 10. července 2011 zemřel ve věku 83 let. Byl českým novinářem, spisovatelem, cestovatelem i zmiňovaným polárníkem. Ačkoliv se narodil v Praze, celá jeho rodina pocházela z venkova. Rodiče měli hospodářství v živoníně umšena, a otec chtěl, aby se hospodaření věnovali Stanislav. Tomu se ale do toho nechtělo. Nakonec se stejně celá rodina přestěhovala do Prahy, kde se Stanislav Bartl vyučil jako radiomechanik a krátce na to po vyučení pracoval jako prodavač a radiomechanik. Už v 21 letech však začal pracovat jako redaktor v Mladé frontě, kde pracoval až do roku 1989. V roce 1959 založil první vědeckou rubriku v některých českých dennicích a po dvě desetiletí vedl pravidelnou nedělní přílohu Mladá fronta Víkend. V tu dobu se již velmi zajímal jak o Arktidu, tak i o Antarktidu a stal se prvním českým polárníkem, který působil na obou nejchladnějších místech světa. O Antarktidě napsal velmi poutavou knihu Bílá pevnina – která jako první česká kniha mapovala velmi podrobně a fundovaně hledání a dobývání Antarktidy. Vyšla v několika zemích světa, mimo jiné i v Sovětském svazu. A právě na jedním základě dostal Stanislav Bartl pozvání na expedici v roce 1958. Na půl roku se stal členem čtvrté sovětské antarktické expedice, kterou vedl Aleksandr Gavrilovič Dralkin. Hlavní úkoly této expedice byly tyto. Vystřídat třetí expedici a pokračovat na dvou kontinentálních stanicích Mirny a Vostok podle programu Mezinárodního geofyzikálního roku a Mezinárodní geofyzikální spolupráce pro rok 1958. Jako další úkol bylo pokračování v průzkumných pochodech do vnitrozemí Antarktidy a kromě jiného dosáhnout směrem přes stanici Vostok jižního pólu. Tato expedice měla také za úkol vybrat místo a zřídit novou stanici se jménem Lazarev na pobřeží královny Maut. Tam zároveň hned začít s geografickým a geologickým průzkumem. Jako poslední úkol na tato expedice provádět celý komplex vědeckých výzkumů během plavby expediční lodi OP. Námořní část expedice na OBU tvořilo 125 lidí a mezi nimi byl právě i novinář Mladé fronty Stanislav Bartl. Expedice prováděla během plavby v Antarktidě vědecký výzkum o oblasti hydrografie a dalších vědeckých disciplín a Bartl o této výzkumné plavbě napsal knihu. Byl třetím Čechem v Antarktidě, po Václavu Vojtěchovi a Antoninu Mrkosovi. Poté v létě roku 1963 se vydal na ledoborci Leningrad otevřít severní mořskou cestu ledovým oceánem. Poté byl opět sovětskou stanou pozván, aby se zúčastnil výzkumného letu nad, severnou, nad Severní Točnou, kterou přelétl ve výšce deseti kilometrů kromě obou polárních oblastí, poté plů na různých lodích po čtyřech oceánech a deseti mořích. Navštívil různá města pěti kontinentů a lze říci, že procestoval celý svět. Jako spisovatel a překladatel z několika jazyků se věnoval historii a objevování, ale i dějin polárních krajin. Mimo jiné psal také o historii známých lodí, stejně jako podrobně popisoval vznik atomových ponorek, či popisoval boje v polárních krajinách za druhé světové války. Stal se nositelem ceny Akademie věd Československa, členem polární sekce České geografické společnosti a klubu spisovatelů literatury faktu. Zemřel v Praze po krátké nemoci. 10. července 2011 v Praze ve věku 83 let. Na závěr tohoto cyklu, této části, předposlední části tohoto cyklu, se ale ještě zmíním o dvou Češích, kteří byli v Antarktidě jako první. Tím úplně prvním byli zmiňovaný Václav Vojtěch. Byla to velice zajímavá osobnost. Tak si o ní povíme víc. Narodil se 29. listopadu 1901 ve Skřivanech a zemřel 6. srpna 1932 v Laby u města Sacká. Narodil se v rodině lesního správce, ale po svém otci lásku k lesu nezdědil. Namísto toho jej to táhlo do světa. Oženil se s Boženou Čapkovou a měli spolu syna Vojtěcha, který se narodil v roce 1926, ale který byl od roku 1940, 1940 nezvěstný a nezvěstný zůstal dodnes a nikdy se nezjistil jeho osud. Vojtěch vystudoval gymnázium v Novém Bidžově, kde jej nejvíce ovlivnil učitel zeměpisu Václav Veselý. roku 1919 maturoval a zároveň vystoupil z katolické církve a stal se bezvěrcem, ateistou. V roku 1928 ukončil úspěšně studium Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Neustále však sledoval informace, které přinášely tehdejší cestovatelé. Navázal úzký styk se sovětským polárním badatelem Rudolfem Samoljovičem a snažil se o totéž s polárníky britskými a americkými. V roce 1922 byl Vojtěch vyslán do Paříže, aby zpracoval materiál z první světové války a tam se dozvěděl o plánech expedice Richarda Bayerda k Jižnímu pólu. Hlavním cílem této expedice bylo odhalit dosud nerozřešené tajemství Antarktidy a to, zda je to skutečně kontinent nebo pouhé jsou ostrovy spojené věčným ledem. I další záměry této expedice byly vědecké. Bayer hodlal přezimovat na stanici umístěné na Rosově šelfovém ledovci, Dále se měly provádět letecké výzkumy Antarktidy a Bayern hodlal poprvé přeletět jižní pól. Vojtěch se do této expedice přihlásil, ale musel si na ní senat peníze. Na sponzorování Vojtěchovy cesty se podíleli, kromě jeho domovské tiskové kanceláře, i osobně prezident republiky Masaryk, podnikatel Tomáš Baťa a nakladatelství Melantrich, se kterým se Vojtěch domluvil na zasílání pravidelných reportáží. Všechno bylo domluveno. A náhle však dostal dopis s odmítnutím jeho účasti na expedici. Ale Vojtěch se nevzal a riskl to. Přes Anglii a pananský průplav odjel na Nový Zéland, kde bylo středisko Bayardovy expedice a tam se ucházel o místo. Nakonec získal místo topiče na zásobovací lodi Eleanor Bowling. Této funkci byl účastníkem první cesty této lodi do oblasti Antarktidy. Při druhé plavbě zásobovací lodi již doktor Vojtěch povýšil na funkci Stevarda a pak, jako vůbec prvníček v historii, vystoupil 27. ledna 1929 při vykládání lodních zásob na pobřežní let při Verlivým, verlivým zálivu Rosova moře na 78. stupni 30. minutě jižní šířky a 163. třetím stupni a 53. minutě západní délky na pobřeží Antarktidy. Po návratu již byl docela uznáván a prodělal v novozelandských Alpách výcvik psovoda polárních psů a s nimi se pak vrátil další lodi do Antarktidy. Byl ve funkci psovoda na Bayardově stanici Malá Amerika, kdy se podílel na polárních výzkumech. A jelikož se zhoršily lidové podmínky a hrozilo druhé přezimování, na které již nezbývaly zásoby, podílel se Vojtěch se svými psy na urychlené evakuaci této základny. Dne 19. února 1930 opustil Václav Vojtěch jako úplně poslední člen Bajerdovy výpravy tuto stanici a celou Antarktidu. Od samotného Bayerda se mu pak dostalo velké uznání. Spolu s Bayerdem po návratu expedice do USA, ten byl v skutku triumfální, se Vojtěch vezl v otevřeném voze po přeplněné Broadway osobně a osobně Vojtěcha pozval prezident Herbert Hoover, který ho tam jmenoval, přímo to bylo osobní pozvání. A ten mu předal nejvyšší americké civilní vyznamenání. Doktor Vojtěch byl prvním Čechem vůbec, kterému se toto americké vyznamenání dostalo a který jej získal. V červenci 1930 se vrátil domů již jako uznávaný polárník. Napsal několik knih, pořádal přednášky a byl, říkám, velmi uznávaným. I proto byl pozván a v srpnu roku 1932. Měl odcestovat na Aljašku a připojit se k Aleši Hrdličkovi při studiu polárního klimatu, geologie a geografie. Jenže byl u náv na návštěvě u přátel a tam se jel projet na Kánoji. Byl to u, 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 u přátel na chatě u Sacké u Labe. A Václav Vojtěch v Labi poblíž Sacké při převrácení té Kánoje se utopil bylo mu 30 let. Jeho osobnosti a jeho výpravě do Antarktidy je věnována expozice muzea v Novém Bidžově. V jeho rodných skřivanech připomíná památku slavného rodáka pamětní deska na rodné myslivně a čtyřstaletý památkově chráněný Vojtěchů dub pod hájovnou a v obci má i svůj pomník. Od roku 1986 se v Krkonoších na jeho památku pořádá každoročně závod psích spřežení – Jedná se o závod, v němž družstvo tvoří mašer, tedy psovod s psím spřežením, které táhne lyžaře. Tento závod je inspirován dlouhými cestami arktickými pustinami, při nich si psovod veze všechno potřebné sebou. A jen ještě poznámka na závěr povídání o Václavu Vojtěchovi a této části cyklu. Václav Vojtěch byl prvním z Čechů, jak jsem mi říkal, kdo obdržel nejvyšší civilní vyznamenání amerického kongresu. Tím druhým byl až v roce 2003 Václav Havel. Ovšem, Havelovo vyznamenání bylo nejnižšího stupně. Zatímco Václav Vojtěch obdržel vyznamenání nejvyššího stupně. Domnívám se, že si je zasloužil víc a mnohem více nežli Havel. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání a závěrečný 19, závěrečnou devatenáctou 19. část, pokud se nemýlím, hned se na to podívám. Ano, tak si závěrečnou devatenáctou část cyklu námořní objevy a mořeplavci, kterou věnuju ještě dalším dvěma našim vědcům a mořeplavcům, cestovatelům, tak tu si můžete poslechnout zase. Příští neděli ve stejném čase. Ode mne je to dneska vše. Já se s vámi loučím a přeji krásný další poslech a dobrou příjemnost.